Dámy a pánové, dobrý večer. Jsem Petr Stančík, spisovatel a historik a budu vám tady dnes vyprávět o své milované kapli Božího těla a krve, která stávala uprostřed dnešního Karlova náměstí. Tady na votivním obrazu Jana Očka s Vlašimi vidíme oba pány, kteří za to mohli. Vlevo Karel IV., vpravo Václav IV. Už od té doby, co v roce 1348 Karel vlastnoručně položil základní kámen nového města, tak se tušilo, že má něco společného s Jeruzalémem. Ale nikdo neví, co, když vidíte to srovnání, vypadá to úplně jinak ve stejném měřítku a orientaci. Ovšem, když od toho nového města odvrhnete periferie a hlavně ho zazrcadlíte, což má svou oporu v apokalypse, tak najednou to vypadá velmi podobně. Ta síť odpovídá, ta velká černá plocha je Chrámová hora, velký rynek na novém městě. Když se to převede do podoby takzvané křižácké kruhové mapy těch markantů, stejných je tam přes 30, odpovídají brány, Vyšehrad je hora Sion, odpovídá ta uliční síť, která vychází z os zvaných Cardo a Decumanus. Co bude ve středu Chrámové hory? No, Jeruzalémský chrám. Ovšem, ve středověku se nevědělo, že už dávno není. Tady vidíme Titův oblouk, kde odnáší kořist. Byl v té době dávno zbouraný a na jeho místě stála mešita skalní dom. Jak vidíme na středověkém dřevoritu, tak ho tenkrát brali jako Šalamounův chrám. Nikoho nezajímalo, že ten už několik staletí nestojí. A skalní dom jeruzalemský, který je sice stavbou islámskou, ale vychází z křesťanské architektury raně středověké, tak má osmiboký půdorys a centrální takovou osu s kupolí. Z toho vychází i to málo, co víme o kapli Božího těla a krve. Dříve, než ještě na tom Karlově náměstí stála, tak tam Karel nechal postavit takovou dřevěnou věž, ze které se vystavovaly ostatky svaté říše římské v čele s kopím osudu, s kopím svatého Longina. A až 1. dubna 1382 Václav IV. Nechal bratrstvem obruče s kladivem tu kapli začít stavět. Tady vidíme zakládací listinu. Velká potíž je v tom, že my dnes nevíme, jak ta kaple vlastně vypadala. Zbořili ji dřív, než vznikla fotografie. Tady vidíme nejstarší zachovanou podobu, je tam takhle mírně doleva uprostřed. Je to z roku 1536 a vytvořil ji dvorní malíř falckého šlechtice od Heimera. A tady je o něco mladší na takzvaném krakovském prospektu z roku 1562. Vidíte ji tam uprostřed s modrými střechami. Tady už vidíme, že má nějakou centrální věž a kolem ní věnec kaplí, ale pořád to ještě není to pravé. Na dalších vyobrazeních, třeba tady to je kresba, kterou vytvořil v roce 1605 dvorní vyšívač císaře Rudolfa II., tak tam je úplně vlevo dole, zase vypadá dost odlišně, i když ty základní znaky, jako ta středová věž a věnec kaplí, zůstávají. A tady to je na kresbě z roku 1711, která je sice celkem podrobná, ale kreslíři se nevešla do rámečku, takže v tom nejzajímavějším končí, ale nicméně vidíme, že měla nějaké průčelí a kolem hradbu. Tady to je jedno z posledních vyobrazení, kde je tam úplně vlevo uříznutá, takhle už je jako v originále, s průhledem Karlovým náměstem na Novoměstskou radnici, ale i to uříznutí je velmi zajímavé, zvláště si všimněte té struktury ve tvaru trubky, která tam trčí z toho opěráku. Ještě se k tomu dostaneme. Tady to je můj objev, to je iluminace z Bible Václava IV., která vznikla přibližně ve stejné době jako ta kaple.
A ta kaple je tam zcela zjevně vyobrazená jako Šalamounův chrám. Tady v tom případě jako bronzové moře. A ještě detailnější, dokonce trojrozměrné vyobrazení je na tomto picím rohu, to je skutečně picí roh obitý stříbrem, který uchovávají v Drážďanech, v kunstkameře saských kurfiřtů a králů a je datovaná kolem roku 1400 do Prahy. Ta postava, která podpírá ten picí roh v detailu vlevo, je zcela evidentně Václav IV. Tady vpravo vidíte jeho portrét ze sedile Stýnského chrámu. Vidíte, že ten tvar úst, vousů a celého obličeje velmi odpovídá. A tady to je detail té kaple v makrofotografii, který je na špičce toho rohu. Takže vidíme, že měla skutečně nějakou středovou věž a kolem byl věnec 8 bočních kaplí ve tvaru osmicípé hvězdy. Tady to je rekonstrukce, kterou jsem udělal já v takové jednoduché axonometrii, aby bylo vidět, jak byla ohromná. Ona měla 36 metrů v průměru a detailní podobu definitivní, včetně těch prasátek a toho čápa na střeše, jí dal akademický malíř Finito. A tady je zasazená proporčně ve stejné velikosti v dnešní fotografii Karlova náměstí. Tady takhle diagonálně probíhá spojnice Ječné a Reslovy ulice, kvůli které ji tenkrát zbourali. A jak vidíte, je to dominanta, která tomu náměstí vysloveně chybí, takže doufám, že se mi ji tam podaří jednou vystavit. Děkuji vám za pozornost.